Nedávno jsme plakali nad tím, že jsme si nemohli dopřát Quakea na Game Boy Advance. Tak vlastně vzniknul tenhle ten díl. Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl naší Retro Game Show, který uvádím společně s mým milým kamarádem Honzou Modrákem. Ahoj. Já doufám, že jste si na dnešní díl připravili dostatek kapesníků a vlhčených brousků a vůbec všeho, abyste potlačili slzy s námi. Já doufám, že ne, že vás dojmeme my, ale že vy se sami dojmete nad tím, vlastně, když si uvědomíte, o kolik krásy jsme přišli. O kolik skvělý her. My jsme si to s Honzou připravili tak, že každý si řekne nějaký ty svoje. Ale jako já, když jsem se podíval toho Honzova seznamu, tak hnedka bych začal mu do toho mluvit. Musím se ale udržet, protože jsou tam opravdu hry, které já jsem zapomněl a které jsou přesně, je mi strašně to, že ty hry nevyšly. Protože já vlastně, když to vezmu, já jsem se zaměřil primárně na Segu, konkrétně na Segu Saturn, Sega Dreamcast, protože mi bylo jasný, že s těma zbylýma hrama to jako zastane Honza. No, celkově, abychom to uvedli, jde o to, že zkrátka spousta her byla ve vývoji a z nějakých různých důvodů byla zrušena. Ať už protože došly peníze, nebo ty konzole nebyly dostatečně úspěšný, firmy zkrachovaly, lidi odešli a tak dále a tak dále. Těch důvodů je samozřejmě kvantum a během té historie, dá se říct 40 letý, se to stalo opravdu mockrát. Já bych chtěl zmínit právě to, že se mi to tady stává často, kdykoliv mluvíme o Saturnu nebo o nějakých hře, která vyšla na Saturnu. Tak Čeněk se zapomene přihlásit a řekne, a víš, že tady ta hra byla ve vývoji na Saturn? Jo, je to tak. A dokonce byly v časopise prostě screenshoty, byly reklamy v časopise, byly recenze. Jsou normálně hry, které byly zrecenzované v časopise. Jo, to nepochopíš prostě vůbec. A nevyšly. Jo, takže to je prostě, a to je jako furt do kolečka, abych se mohl jako vzteknout prostě. Proč třeba Half-Life na Dreamcast, který byl hotový, kompletně hotová hra prostě, žádná beta prostě, byla hotová hra a oni to prostě nevydali. No, je to tak, je toho prostě strašně moc a u toho Saturnu to myslím, tam to bylo jako víc než kdykoliv jinde. Tam to bylo přerostlo jako rozumnou míru. Já to tady mám vypsaný, neboj se, to bude dlouhý. Tak začni, no, povídej. No hele, já teda, čím začnu, tak když teda mluvíme o Saturnu, tak by se měli začít o Shenmue, jo? Okay, naprosto nepochopitelný. Yu Suzuki, prostě já chápu nějakýho pohnutky, že chtěl udělat hru už potom, když věděli, že Saturn už není tak silný na trhu a věděli, že bude nový systém, že to udělali rovno ten nový systém, aby ta hra mohla být, ale oni měli prakticky, co viděl ty videa, to dokonce z jedničky i z dvojky, těch chapterů je prostě hotových, možná i dokonce z trojky nějaký obsah tam byl hotový, jo. A oni to stopli. Teďka vám tady pustíme video na Saturnu a vemte si, tohle je nějaká jakoby vývojářská verze, to znamená na té samotné konzoli by to mohlo vypadat ještě líp. Už jsem tady několikrát říkal, že Honza tvrdí vlastně, blázen si prostě myslel, že tuhle tu hru nějakým způsobem se mu podaří oživit a že to dáme dohromady, dokonce jsme si naplánovali, kdo koupí jaký debug kit, vývojářský systémy a podobně. On je má do dneška Saturny vývojářský i nějaký verze CDček, kde jsme si mysleli, že jsou nějaký jednotlivý artefakty té hry, aby jsme si to zahráli, samozřejmě se nám to nikdy nepodařilo rozjet. Nicméně tohle to mě naštvalo a pak mě naštvalo, že Shenmue 3 vlastně nevyšla na Dreamcast. Jasně, z dnešního pohledu vyšlo to na PS4. To Shenmue 3. Shenmue 4, 5, 6, kolik jich je? 16 mělo být? Bude. No a oni ty chaptery spojovali jako dohromady, že vlastně jakoby, asi jich tolik nebude, ale budu rád, když prostě aspoň ty 4 a 5 já se třeba dožiju. Nicméně, jdeme teda pěkně po pořádku. Musím říct, že na toho Saturna, já si to tady budu číst a jako ten seznam a vždycky k tomu hodím nějakou noticku vlastní, že ty zrušení hry na toho Saturna je jich jako fakt jako několik set a já jsem vybral vysloveně takový ty, který mě vysloveně mrzí, protože ty hry mám rád, anebo jsem si chtěl užít takovou tu saturnovskou grafiku, ten saturnovský zvuk, protože proto já ty hry na tom Saturnu třeba hraju nebo i na jiných těch starých systémech a nehraju to na, můžu si třeba zahrát, nedávno jsme mluvili o Doomovi, mohl bych si ho zahrát na počítači, kde je nejlepší. Ale z nějakých důvodů se ho hraje na jiných systémech, protože prostě má to nějaké přidané hodnoty, které já mám rád. Takže začnu. A byl jsem.
Jejda, no jasně. Jo, prostě super, asi se není potřeba vyjadřovat ke každý té hře, ale já to začnu jmenovat. Advanced Dungeons & Dragons, Iron and Blood, Warriors of Ravenloft. Krásný název. Tak, Alien vs. Predator, věc, která mě prostě jako hodně zasáhla, protože to je hra, kterou mám strašně rád z počítače. A Jaguar, když tak zkus. No, jasně, no, jako Jaguar. Jo, tam vlastně byla první, kam to vyšlo. Ale jo, byla fantastická, já jsem to měl rád, ale prostě na Saturnu to není. Blood Omen, Legacy of Kain, Cadillacs and Dinosaurs, vlastně arkádovka, to taky vlastně nebyla dodělaná. Castlevania nevyšla, Krok 2. Já vím, že si tu hru můžu zahrát na každý jiný systém, jestli jako Raymana 2. To je právě moje argumentace, jo? Že dobrý, jako já ten tvůj sentiment vůči Saturnu chápu a vlastně obdivuju, ale třeba Shenmue jako nakonec vyšlo na tom Dreamcastu, takže jako aspoň tak. Ale nebo ty hry jsou v jiných portech, aspoň tak. Máš tady ale hry, které na jiných vlastně platformách nikdy nevyšly. Jo, to musím dostat. Chybí teda i Saturnu. To já je to, pokračovat. Diablo, jo, taky na Saturnu bych si prostě chtěl zahrát Diablo, prostě. Dungeon Keeper. Dokonce jsem, mám i brožuru, kde se o něm mluví jak o hotové hře. Mám i prostě, už na to byla i nějaký preview. Nevyšlo to prostě, jo, nevyšlo. Už se tady nezmiňoval. Dungeon and Dragons, a to je asi jiná verze. Tower of Doom. Echo the Dolphin, například na Saturnu. To je jakoby věc, která to bych se zahrál rád, no. Jakoby ale byl na Dreamcastu zase, jo. Nevím, asi to byla jiná hra, protože to už nedělali se zemyslím tehdy, ale byla v pohodě, no. Elder Scrolls Arena. Já vím, zase můžeme zahrát někde jinde. Okay. Fantastická čtyřka. Bych se zahrál. Fighting Force, to byla zase jedna z her, která... No jasně, na PlayStationu to byla paráda. Už byla prakticky nějaký early release, na to vyšel. No, už jsem na tom, i o tom chat. To bylo prostě, demo podle mě někde. Demo, přesně, demo. Oni ho nakonec dotáhli tu demo, že je stáhnuté, můžete si ho zahrát, jo. Grand Theft Auto, to bych si taky velmi rád zahrál. Heretic, Hexen 2. Věc, co nevyšla, a to mě hodně štve, je Indy 500. No. To byl vlastně automatový port. Těch automatových portů, co nevyšlo, je taky spousta, které se ještě dostanou. The Last Dynasty, Medieval, abych si... To je taky taková věc, která je signifikantní. No, já jsem byl překvapený. Medieval měl vyšít na Saturna, tyjo. Já jsem chtěl říct, že signifikantní studio, hra na PlayStation 1, já vím, a tam těch her je víc. Okay. Víc her, co mělo být na to, co vlastně bylo PlayStationové, co slibovali, že vyjde na ten, ale nevyšli. Takže Medieval tady mám. Micro Machines V3, jako bych chápu. Ale já nevím, ale to jsou hry, které třeba byly někde jako změněny, jako oznámený, ale rozumím teda u her jako Fighting Force, které byly během nějaký éry ve vývoji a dokonce byly prostě obrázky a demo, ale tam máš spoustu podle mě i hry, které jako někde někdo jako zmínil, že bych chtěl na Saturn nebo že to jako plánuje. Ne, tam jsou hry, které tohle to je ze seznamu hry, které byly někde anoncované, že vyšly. Dobře, tak jo. Raymana Vigu jsem zmiňoval, Reloaded vyšlo, ale Reloaded, okay. To bych si chtěl zahrát. Ani tady nemám nepsanýho No Remorse, to vyšlo, ale No Regret, ten už nevyšel, Crusader, že jo. Return Fire, Roll Cage, to by si strašně rád zahrál na Saturnu, Resident Evil 2, to už taky byla nějaký video jsem z toho viděl někde. Potom ale ty hry, teďka zase přijdou hry, které jsou opravdu jako nevyšly, jo. No. Sonic Saturn, Sonic Adventures, jasně, ten vyšel na Dreamcast, no. Ale prostě taky, to měla být jiná hra, podle to měla být přesně tak úplně jiná hra, jo, to mě strašně štve. To je teda fakt, ten Sonic obecně, já myslím, že to nebylo, se jmenovalo Adventures, ale byl to nějaký Sonic, který dělali na Saturn, to bylo velkolepý, jo, dokonce to podle mě chystali v Americe, ne? No já, to byl ten Sonic Saturn, ten má to, že takový neučitý napsaný, jo. To mělo být skvělý, no. Tomb Raider 2, už jsem naučil říkat Tomb Raider, neříkám Tomb Raider. Já bych říkal Tomb Raider, ale jak chceš. Virtua Fighter 3, to bych si strašně rád zahrál na Saturnu. UFO bych si rád zahrál na Saturnu. A pak Worms 2, ale to je taková jakoby věc, co bych úplně jako nemusel, ale... No, ale to, jako, pěkný. No, a, jo, prostě. A kde jsme? No. Kde jsme, nic nemáš, no. Nic nevyšlo nakonec. Ale proč? Protože polovina z těch her, ruku na srdce. Já zase říkám ještě jednou, chápu tvůj sentiment. Raiden polovina 2. Z těch her vyšla v nějaký jiný verzi, takže jako se zase takový průšvih nestal, ale některý. Radiant Silvergun vyšel aspoň v Japonsku třeba, no. Tak, okay. Aspoň že tak. Dobrý, tak jo, tak než si tam odehneš ten tvůj seznam na Dreamcast, tak já řeknu pár věcí, které mrzí mě. Mám toho víc, jednak teda padl ten Quake a obecně her na Game Boy Advance a Game Boy je dost. Já bych zmínil ten Resident Evil, taky tady padnul. Tak ten máme v nějaký jako ukázce, je jako dostupný, aspoň jsem rád, že ty hry třeba zpětně se někde vyloudily pokoutně různý beta verze a prototypy.
tak to je fajn, že aspoň to si můžeme po letech vyzkoušet, ale Resident Evil v té Game Boy Color verzi P3D pohybem, no. To prostě... Co chtěl říct, jako když vymyslíte ten Alone in the Dark 4, o kterém já mluvím, jaká je to paráda, ten Resident Evil, to je prostě věc, která nám prostě chybí. To byla jedna věc, o který jsem chtěl kecat, a hned za chvilku bude další. No, potom z těch starých her samozřejmě mám rád věci, ty ikonické věci, třeba si pamatuju toho Super Mario 128, to byla hra, kterou vlastně Nintendo oznámilo novou konzoli, myslím, to byl GameCube, a bylo tam těch Mario 128 a prostě měl si s tím hrát a potom se z toho vlastně stalo jenom prototypový demo, něco na ukázku a dělali jako opravdovýho Mario. Tak to jsou taky věci, které i na PlayStation potom byly různý takový ty demíčka prezentační, ze kterých jsem si jako třeba často 2 roky těšil na něco a nakonec to jako neklaplo. Takže tohle, potom bych řekl nějaký adventury od LucasArts, měl jsem hrozně rád Full Throttle a Indiana Jones, tak to mě samozřejmě mrzí, že nevyšlo to pokračování Fate of Atlantis, myslím, že se to jmenovalo Iron Phoenix, hodně to v německých časopisech to bylo propagovaný, Full Throttle měl dostat 2. To byla ta hra, o které jsem měl nějakých tak kecám, to si myslím, že logicky neklaplo. No, ale chtěl jsem říct takovou skupinu her, to jsou české hry. České hry, už jsem prostě od doby, co jsem vstoupil do Skore, tak jsem byl v kontaktu s vývojářem a mrzelo mě vždycky, když ta česká hra, měl jsem k tomu nějaký jako osobnější vztah, protože jsem prostě sledoval ty vývojáře, znal jsem je, oni na tom budou třeba dělali 2-3 roky a pak to bylo zrušený. Takže několik jich zmíním, jo. Zmíním jednak hru Hightech, to byla taková jako futuristická sci-fi hra, mimochodem měla být situovaná do roku 2025, takže kdyby třeba příští rok se nějaký demíčko objevilo, tak by to nebylo jako marný, ale byla to různý nanotechnologie, korporace, ovládající svět, globální jako problém s globalizací a tak dál. Dan Vávra to tehdy designoval, ta hra potom byla hodně, se říkalo, že si zkrátka inspirovala tím konceptem Mirror's Edge. Jo, takže to bylo pěkně. Voodoo Knights, taky hra od Mindware Studia, kde jste měl 2 parťáky, jo, to bylo takový jako buddy hra, něco jako smrtonosná zbraň, tak to taky vypadalo fantasticky. Elveon, to byl takový to asi by nebyla dobrá hra, ale bylo to jako megalomanský slovenský akční fantasy RPGčko, který bylo několik let, tam utopili strašný peníze. Moscow Rhapsody, jo, kromě Hidden Dangerous a Mafie, tak v Brně Illusion Softworks dělali výbornou vlastně špionážní střílečku, bylo to trošku jako Rainbow Six, ale Moscow Rhapsody, bylo to v nějaký alternativní minulosti v Rusku, v Moskvě. No a možná z těch českých her asi nejvíc lituju zrušení hry Vision. To bylo v roce 2003, v Altaru vznikalo opravdu pod vedením vlády Chvátila, 4 roky na tom dělali. Bohužel se to nedostalo do nějaký průční fáze, protože se soudu museli věnovat větším nebo důležitějším hrám. Tak to bylo takový jako RPGčko. Když jsem si potom přečetl ten dokument, tak takovouhle hru bych si fakt chtěl zahrát, i když ty RPGčka tolik nehrajou, tak tady to bylo fantastický. Tak jo, tak to byl zase můj takový český koutek, pojď mi říct ten Dreamcast, co jsi tam našel. Mafie nebudeš zmiňovat, 2? No ale Mafie vlastně dobře, že to říkáš, protože tam Mafie 2 vznikla, Mafie 3 taky vznikla, ale vím, nebo ví se to všeobecně už dneska, že z té 2 se strašně moc odřízlo, že prostě aby ta hra mohla být dokončena, tak oni měli třeba hotovou několika hodinovou sekvenci v té Sicílii, jo, a v té 2 vlastně víme, že nakonec se tam dostala jenom intro a pak už se to hrálo v té Americe, jo, tak to mi, protože vím zhruba, co mi vývojáři jako říkali, že tam měli vymyšlený, tak to mělo být velkolepý, to samý Mafia 3, tak jako ji známe, tak už je to vlastně americká hra, ale vím, že tady prostě vznikal scénář a nějaký jako předprodukční projekty a taky ta vize byla fascinující, i ten příběh, který vlastně pro Mafii 3 Dan Vávra napsal, tak to bych si strašně rád zahrál, no. No, já teda tady navážu, tady budu trošku stručnější Dreamcastem, jo. Dobře. Tak Air Knights, ty byly teda, to bylo i announcovaný původně na Saturna, ale prostě nevyšlo to vůbec. Jo, Baldur's Gate, já tomu rozumím, zase to můžeme zahrát jakkoliv jinde, ale prostě na Dreamcastu já jsem si chtěl prostě zahrát Baldur's Gate. Byla 2, moje strašně oblíbená střílečka, pak ji mám rád, dneska ji hraju zase po letech na Switchi a prostě mám hrozně na tu atmosféru ponurou, tu hudbu, ty zvuky prostě, je to pro mě to nezapomenutelná atmosféra té hry a hraju to pořád dokola a to bych si chtěl zahrát na Dreamcastu. Šakán bych asi dokázal oželit, ale zase, to je jako to jsem vybral jakoby hry, který bych chtěl, jakoby ne, který mě mrzej. Těch her na Dreamcast, co se zrušilo, bylo prostě jakoby podstatně víc, několik set a dokonce některý už
třeba 100 her bylo v nějaký fázi vývoje, že to nebylo jenom plásnutí do vody, a že už to byly prostě už nějaký prostě předběžný prostě jakoby verze nebo nějaký beta verze a podobně. Commandos 2, pak tady mám zase Crash Bandicoota, zase věc, prostě ryze PlayStationová, ale opravdu... Jo, vlastně ona potom, když už byl, ty práva Sony prodala... Přesně tak. Vivendi, myslím, a už vznikaly porty, no, ale to by nebyly dobrý hry. Colin McRae Rally 2, jsem si říkal, to bych si taky na Dreamcastu zahrál, protože ten Sega Rally 2 na to vypadá prostě fantasticky, ten Dreamcast to má, ten výkon. A tak tam jsou jiný závodní rallyčky, jako jo, to, jsou, nějaká tam, toka tam je, myslím. Bejka Town jsem si říkal, že byste to zahrál na Dreamcastu. A tam měla být? Jo, jo, i Deus Ex, okay. A prostě zase, když měla být, i Driver 2 dokonce měla být na Dreamcast, jo. To jsou prostě hry, které já bych si prostě na tom Dreamcastu chtěl zahrát, určitě mě baví takové porovnávání. Třeba když hraju, byly lepší než na tom PlayStationu původním, no. Když hraju třeba Unreal Tournament nebo Quake 3 na Dreamcastu versus PlayStation 2, tak vlastně mě baví to porovnávání prostě těch jednotlivých rozdílů těch her a toho. GTA 3, ta dokonce byla částečně hotová, už byla rozpracovaná, no, hodně. Začalo, no. Tu zrušili. Half-Life, ten byl kompletně hotový, ten byl vlastně hotový kompletně a zrušili ho. Dokonce jsem i našel někde nějaký, a to nevím, jestli byl nějaký fandovský, ale přebali. Já myslím, to k těm krabičkám. No, a není to se ten port nelíknul nějak? Jo, jo, to se normálně dá stáhnout, to se normálně dá hrát. Spoustu těch věcí třeba částečně se dá jakoby zahrát, jo. Halo mělo taky být, už byl částečně hotový. House of Dead 3 měla být, to taky prostě nevyšla. Legacy of Kain, Soul River 2 měla být. Manx TT Superbike 2 měla být. To mě asi mrzí jakoby taky jako velmi. Metal Madness, OK, Ninja Gaiden, to byl dokonce prototyp toho hotový, taky to netáhli dokonce. Quake měl být na Dreamcast. Jako starý, starý Quake měl. Trojka udělat, tam je, že jo? Trojka tam je, měl dělat na jedničce. Nevím to, ty pohnutky, proč tomu bylo, nebo dvojka, kecám, možná to byla dvojka, jo. Ale četl jsem docela rozsáhlý článek na Sega Retro, nebo je to bylo, že to, nebo Sega Org, že právě okay. I ten Quake byl rozdělaný Rally Championship z 99, to byla docela hra, co jsem měl rád. Tak to byl takový docela simulátor, byla tam i Škodovka, tak to bych si docela zahrál. SSX, to mě nějaký překvapil, že měl být na Dreamcast. Streets of Rage 4 měla být na Dreamcast, ale to víme, jak to dopadlo. Time Crisis 2 měla být Dreamcastová, tu bych si rád zahrál. A Turoka 2, třeba bych si rád podobal N64 s tou Dreamcastovou verzí. Takže to byly takové hry, co vlastně... No prostě možná to i ukazuje jakoby divákům to, že jaký všechno jako měla Sega plán. Jako nemyslím si, že úplně všechno je 100% true, že možná to bylo o tom, že se s někým domluvili někde na večírku, si řekli, hele, oznámíme práva, oznámíme, uděláme a to. A pak vlastně u toho třeba jenom zůstalo, jo. Ale prostě spoustu zajímavých titulů, a to jsem to fakt jako seřezal třeba na 10% toho, co bylo oznámené, že vyšlo, nebo byly i nějaký ty částeční verze, prostě nebo bylo to nějak jako rozpracování. Jo. No, já jenom zmíním ještě, když si tady uvedl toho Half-Life na Dreamcast, tak já obecně se tady té série musím vrátit, protože celou dobu se spekuluje o věcech kolem Half-Life, tak jednak, že byla oznámená epizoda 3, ke který nedošlo, to měla být velká, nejenom jako částečná epizoda, ale to mělo být velkolepý. Obecně celkový Half-Life 3, o kterém se mluví už taky jako prostě strašně moc let, tak stále jsme se nedočkali, dostali jsme se jenom toho Half-Lifeu Alyx, potom tam byla hra, ze kterou vlastně Valve taky mají něco společného, a to je In the Valley of Gods, se to myslím jmenovalo. In the Valley of Gods, to byla nadějná taková dobrodružná zážitost od tvůrců Firewatche, Campos Santo, to studio se jmenovalo, ale to studio potom odkoupil Valve, ty lidi právě dělali na Half-Life Alyx a bohužel prostě ty hry jsme se už s nimi nedočkali. No a dobře, těch her bych mohlo být hodně, mimochodem na internetu najdete několik stránek, které se starají o databázi zrušených her. Já ještě zmíním jednu, Duke Nukem Forever, zase je to typ hry, která vlastně nakonec vyšla, myslím, že už to je přes 10 let, 2011. No jo, jo, a, je na jedničku to bylo. Ale víme, že ta hra byla ve vývoji snad od 98. jo. 97. možná vlastně, v 96. vyšel Duke Nukem 3D, no. A o rok později oni už oznámili Duke Nukem Forever. Když to oznámili, tak dokonce řekli, ona to bude ještě 2D plošinovka. Nebo snad mohlo, bylo víc. Že měla být teda normální Duke Nukem Forever a ještě měli dělat Duke Nukem Forever jako plošinovku.
Takže mě by zajímaly tady ty prototypy toho, co se tehdy vlastně dělalo. Mimochodem byl super trailer na Duke Nukem Forever z 98. trojky, jo. To bylo ještě na Quake Engineu, oni potom to switchli na Unreal, takže mě by zajímaly tady ty hry, jak ty hry jako vypadaly a kdyby byly dokončený, jo. Potom teda switchli na ten Unreal, i tady ta hra by mě vlastně zajímala. A to, co nakonec vyšlo, to bylo strašný, to bylo prostě hrozný, to bylo vlastně takový zklamání, i to zklamání k tomu, jako patří k těm zrušeným hrám, jo. Ale někdy je asi lepší, že ty hry nevyšly, jako u toho Duke Nukem Forever. Ale já nevím. Ale ty původní verze Duke Nukem Forever bych si rád zahrál. A jako jsem si myslíš o Daikatáně. Měla vzniknout, ale Daikatana, to můžeme u tom udělat díl, asi si to necháme na ten díl, ale Daikatana měla strašný úvod, ale potom to nebyla špatná hra. Já vím, ale vím si, to, takhle by se mohli polemizovat i z dalších hrách, já si myslím, že ten Duke Nukem Forever prostě měl vít, prostě, ať to bylo, jak to bylo, a já bych si chtěl zahrát toho původního, tak, a ne to, co prostě, jakoby... No tak potom mluvím, to říkáš to samý, co já. Tak. Jo. Ale ještě ty jste měl napsanou jednu hru, a to se divím, že jsi to nezmínil, Warcraft Adventure. No jasně, to byla... To je jako docela věc, která mě hodně mrzí, protože... A nebo Starcraft Ghost, že jo, vlastně ty hry od Blizzardu. No, no jasně, byly... určitě. To je prostě věc, která tam vysloveně chybí, nějaký ten příběh, nebo ten příběh, jakoby to ta hra, prostě tak. A potom Shenmue Online, jako jo. Jo, to jsem chtěl nakončit, já jsem myslel, že to Shenmue ještě probereš víc, protože jenom, že teda Yu Suzuki, no není, no, je to smutný. Ten Yu Suzuki to měl naplánovaný na 10 nebo 15 dílů. Je pravda, že on to různě prospojoval, ale prostě mělo to být velkolepý. A teď po tom konci Dreamcastu a Segi vzniklo teda Shenmue 3. Už jsme se trošku jako dohadovali, jestli to vlastně dopadlo dobře nebo ne. On nějaký záměry měl, ale jeden čas tam byl ještě záměr, že s to udělá masivně multiplayerovou hru. Jo, určitě. A to bylo ještě ve spolupráci. Teďka musíme pustit na pozadí. No, a to bylo ve spolupráci se Segou. Jo. Jo, že Sega ještě s tím měla nějak jako ještě furt tomu věřila trošku, tak ještě mu řekla jo, tak to zkusme. A tohle je třeba něco, co možná. A to už neměla být Dreamcast, to už mělo být PC verze, to už mělo být jenom na počítači. No, ale to mi, no, tak to tebe sere, ale mě to tak tolik nevadí, jo, ale říkám si, to možná byla cesta, jak tu jeho úplně crazy jako vizi vlastně realizovat, protože jako řekněme si na rovinu, Shenmue se prodalo o pár milionů a stalo to strašný peníze. Ale kdyby se to, jo, vem si model World of Warcrafta, kdyby Shenmue vlastně dokončili online, ta hra mohla růst a mohla být financovaná z těch měsíčních poplatků. Já bych tu hru hrál znova furt dokola, jako já bych tam tím, chtěl žít vlastně v tom. Vem si, že třeba to, že třeba já třeba Warcrafty hraju do dneška prostě. Nemyslím jako i přímo WoWko, ale i starý Warcrafty hraju prostě do dneška. Dota 2, jak je to stará hra prostě. Ale teďka jako fakt jako ujíždím, to prostě projíždím si postupně všechny charaktery a hraju za ně a prostě tak, je to, no mi to já, jak mi to hrozně pohltě, už tam mám zase dalších asi 60 hodin za poslední měsíc. No ale to, ale je to prostě, tohle mi strašně mrzí, jak to prostě podělali, protože ta myšlenka, když on měl to celý vymyšlený konec, vlastně všechno, ty postavy jednotlivý, ten vývoj těch postav, ty příběhy, ty charaktery a prostě takhle to dopadlo, bylo to až moc prostě velký, no a já teda furt doufám, že ten Suzuki ještě bude mít cílu na to, aby třeba aspoň nějak to, když to nepředal, tak prostě aspoň v tom čtvrtém dílu to prostě nějak prostě dotáhl. A nebo prostě, napsal knihu třeba, aby jsem věděl aspoň ten příběh dopad, že jo? Nebo. No, nebo komiks udělal, nebo nám to aspoň zavolal, že bychom mu zatelefonovali a on by nám to řekl, jak to dopadlo. Čeňku, se dám na letadlo, letím za váma do Prahy a pokecám s váma, udělejte se mnou díl, jak dopadne Shenmue. Super. Tak to by bylo moc spokojený. Asi tím jsme to mohli uzavřít možná tady ten díl. Máme těch snů hodně, těch her bylo prostě strašně samozřejmě daleko víc, na to asi jeden díl nestačil, ale tady vám vyjmenoval jenom 20 titulů ze Saturnu, 20 titulů z Dreamcastu a je to smutný, ale i tohle k tomu patří. No určitě nám každopádně napište vy, který vaše hry milovaný nevyšly na ať už na Sega Saturn nebo Dreamcast nebo na jinou platformu, a to jste se těšili a nevyšlo. Já myslím, že hodně lidí bude opakávat ten Half-Life prostě pořád do kolečka. No. Ale věřím, že i spoustu z těch dalších her, co jsme zmiňovali, že si na to vzpomenete, případně, jak říkám, zmíníte nějakého vašeho favorita, ať si můžeme říct, nebo vlastně tady to je taky strašná škoda, že to nevzniklo. Každopádně, těšíme se i na vás v Muzeu her, ať už v Plzni v Game Station, tady v Game Worldu v Praze, nebo na Praze 1 v Petrské ulici 18. Přijďte si, zahrajte si a mějte se krásně, vidíme se další pondělí. Den, ahoj. Ahoj.